you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be. Takže čau, tady XboxGamer.cz a vítám vás u dalšího videa, opět tady z NHL 20 simulace mistrovství světa do 20 let, které se pomalu chýlí ke konci, to mistrovství. Je tato simulace tady, ale společně s ní samozřejmě je to mistrovství. No a máme tu už semifinále a to začnu Amerikou Finskem, nevím, které se bude dříve vysílat, ale to je jedno, budu mít dost času to vydat, takže pak to budu vědět, když to budu vydávat, tak vydám první to, který bude dřív. Nicméně teď zpět k čtvrtfinále a k realitě, jak co dopadlo. Tak samozřejmě první čtvrtfinále, které se nastupovalo, Rusko-Německo. A Rusové měli docela problém, vedli tedy nad Německem 1-0, poté co dali gol ve vlastním oslabení. Poté přidali i druhý gol, ale Německo bylo celou dobu dost nebezpečné, mělo několik šancí. Poté Florian Elias po ruské chybě dokázal dokonce i dát gol na 1-2. Německo poté bylo ještě několikrát nebezpečné a mohlo dokonce i vyrovnat, jenomže to se jim nepovedlo a utkání tedy dopadlo 2-1 a Rusko si tedy užije semifinále a souboj o medaile. Naopak Německo vypadává a žádné překvapení se tedy nekonalo. Druhé čtvrtfinále, kde nebyl favorit tak úplně zřejmý, bylo Švédsko-Finsko. A mělo to být papírově nejzajímavější čtvrtfinále a dost možná také bylo. Švédové nejprve začali špatně a Finové vedli 3-0 na střely, taky nějak moc nestřílali na tom začátku, ale měli pořád víc střel než Švédové, kteří se vůbec nemohli dostat dopředu. Švédové potom ale svoji hru zvedli a dali gol na 1-0. Později po využité přesilovce Švédska ještě zvýšili náskok na 2-0. Finové ale ve druhé třetině reagovali zlepšením hry a byli schopní snížit a dokonce vlastně i vyrovnat, jenomže ten gol byl z offsideu a Švédové si vzali trenérskou výzvu, takže se potvrdilo, že ten gol byl z offsideu po prozkoumání a tím pádem ten gol neplatil a Finové se snažili i dále a dále byli v té druhé třetině aktivnější. Ale ten gol v ní nedali a do třetí třetiny se šlo ze stavu 2-1. Finové ale o dost později, někde ve třetí třetině, vyrovnali na 2-2 a poté se snažili se dostat do vedení a to se jim i povedlo 25 vteřin před koncem třetí třetiny, takže Švédové už opravdu neměli čas na odpověď, takže Finové dokonali tento velký obrat a nakonec postupují do semifinále, proto tu máme Finsko Ameriku. A tím pádem tedy Kanada-Česko bylo třetí čtvrtfinále, které se hrálo a bohužel jsme dostali první gol od Kouzince, který ujel úplně sám na brankáře a i přesto, že Nick Malík to chytil trošku ten puk, tak mu nakonec proletěl, přestože se ho dotkl. Upřímně trošku si myslím, že měl chytat Lukáš Pařík a Nick Malík měl jen sedět na střídačce, protože přece jenom Pařík chytal docela jistěji v průběhu turné. Bohužel nakonec padla volba na Nicka Malíka a samozřejmě já nejsem trenér, já o tom nemůžu rozhodovat, takže i přesto, že bych tam radši viděl Paříka, tak bohužel musel tam být Malík, protože trenér takhle rozhodl. No a tím pádem to dopadlo pro nás. Později tedy Kanada měla přesilovku a tu sice nevyužilo, ale 4 vteřiny po ní Bayern trefil naprosto přesně mezi rukou a tělem brankáře a bylo to 2-0. Poté jsme hodně přidali na hře a jsem rád, že se naše hra nerozpadla jako obvykle v jiných utkáních ve skupině, když jsme dostali 2 góly. Když jsme prohrávali 2 góly, pak se většinou naše obrana a hra celkově rozpadla. Tady ne,
Dál jsme hráli bojovně, bylo vidět, že jsme chtěli postoupit, ale chyběla nám úspěšnost střelby, nějaké překvapení, dostávání se do nějakých velkých šancí. Pár šancí jsme měli, ale opravdu ani to jsme nezvládli využít. Pravda je, že tam byla obrovská šance, kde tam byl trošku zmatek před brankářem a nakonec jsme dostali ten puk na našeho hráče a přišla střela, teď nevím, kdo přesně střílel. Nicméně brankář se zvládl přesunout, Devon Levi opravdu chytá skvěle Kanadě. A tedy jsme prohrávali 2-0 a už více jak 5 minut před koncem třetí třetiny jsme zkoušeli hru bez brankáře, asi nějakou minutku a poté tady offside a vezvalo se ve středním pásmu, takže se brankář vrátil. Takže bez brankáře jsme si také něco připravili, ale nevyšlo nám to. Poté jsme hráli bez brankáře opět, ale bohužel nám to nevyšlo a McMichael se dostal k úniku sám na prázdnou branku, takže samozřejmě zakončoval a Kanada vedla 3-0. Poté jsme ještě dostali těsně před koncem, asi minutu 58 vteřin před koncem přesilovku, nebo nevím přesně kolik to bylo. A tam jsme se ještě snažili tady alespoň snížit, ale to se nám vůbec nepovedlo. I přesto, že pár střel jsme tam asi měli, ale nic moc zázračného. Proto tedy Kanada vyhrála 3-0, nebyli jsme schopni prostřelit Devona Levie a končili jsme tedy na tomto turnaji. A poslední utkání bylo Amerika Slovensko, kde Američané dali první gol po nevím jak dlouhé době ani, někde v první třetině. Dali gol na 1-0 a tak de facto, tak vlastně skončila i první třetina. V té druhé přišel druhý gol. Slováci poté snížili. A pak myslím přišel třetí gol Američanů. Nebo to snížení přišlo až na 3, no to je jedno. Teď to hrál, já už si nepamatuju, jak to bylo. No to je jedno. Slováci poté tedy, když to bylo 3-1, snížili na 3-2, ale Amerika poté ještě trefila na 4-2 a poté, když Slováci zkoušeli hrát s prázdnou brankou, tak ještě dostali pátý gól na 5-2. A to byl i konečný výsledek, takže Amerika bude hrát semifinále s Finskem a toho už tady budeme mít simulaci a uvidíme, jak dopadne tato simulace i samozřejmě později toto semifinále ve skutečnosti. A myslím si, že upřímně si ve skutečnosti myslím, že vyhraje spíš Amerika. Ne nějak extrémně, jakože by to byl nějak vysoký výsledek, ale tak o gól, o dva, max o tři. Vyhraje Amerika. Bych řekl, že Finové přeci jen nebudou stačit. A druhé semifinále, tedy jsem ještě neřekl, ale docela to vyplývá z toho, co jsem řekl, je tedy Kanada-Rusko. A tam očekávám výhru Kanady, protože přeci jen má na turnaj lepší výsledky, Rusko prohrálo s námi, nebylo tak jisté s Německem a vůbec má méně jisté výsledky než Kanada ve všech utkáních, takže si myslím, že Kanada nakonec vyhraje, přeci jenom i vyhráli v přípravném utkání 1-0. Takže si myslím, že to bude takové zámořské finále a souboj o třetí místo tady bude mezi Finskem a Kanadou, ale může to dopadnout jinak, jen taková moje předpověď. Teď ale Zgrass, ale jeho nahrávku zachytává Lundell. Mantikivi zkusí vystřelit? Ne. Mantikivi neskusil vystřelit a teď ještě ale udržel kotouč a teď už to zkusí, ale Knight. Jinak dnes jsem dal do branky Američan Knighta, který ve skutečnosti je jako jejich jednička, chytá více než Wolf. Jenomže v téhle hře má lepší hodnocení Wolf, proto jsem ho doteď dával do branky. A tak. Víc než Knighta.
Ale nakonec přece jenom Knight má tu přednost, takže jsem se rozhodl ho proti Finsku dát do branky. Třeba to teď bude zase přesně naopak a bude chytat Wolf, ale to už je jedno. Heinola a Hataka teď kombinují a nakonec střela Hataky. A ještě tam Hirvonen, ale nedostane se ke střele a na druhou stranu míří Turkot. Jeho nahrávka na Kalejeva. Kalejev ještě na Sandersona a Sanderson teď prověřil Pirojnena, ten ale pozorný. A chytá tuto střelu. Finové se tady předvedli, ale upřímně musím říct, že od Švédů to byl docela blbý, ne úplně zápas, ale blbý tak jedna věc. A to ta, že první formaci se celou dobu nedaří tak, jak by mělo. Teď Akureti a jeho střela, která trefila teď. A další navození na Knighta. Bude se vylučovat z finské strany, Amerika se zahraje přesilovku. A Caulfield může vystřelit? Ne. Zatím drží kotouč. Boldy, Robertson to zkusil, ale Pirojnen chytá. Zpátky k tomu, co jsem říkal, Švédsku nefungovala ta první formace tak, jak od ní očekávali, nedařilo se jim. I přesto nepřišla žádná změna a ta první formace zůstala pohromadě. Pravda je, že Raymond dal gol v tom utkání, ale Holz a teď nevím, kdo hrál s nima jako třetí v té formaci. Nebylo za stolik vidět a od Švédů tedy trochu špatně zvládnutý tah, protože měli někoho vyměnit. My proti Kanadě také jsme začínali s naší první formací, přestože jsme od ní očekávali víc, tak jsme začínali se stejnou formací. Mišák, Teplý, Lang. Ale v průběhu utkání jsme ji změnili. Teplý se přesunul k Raškovi a Beránkovi. A k Langovi s Mišákem se přesunul... Někdo, teď nevím kdo. Asi si nevzpomenu. Nicméně díky tomu moc nám to toho nepřineslo, ale snažili jsme se alespoň, Švédové neudělali vůbec nic s tím, že té první formaci se tolik nedařilo. A Švédové s tím měli něco udělat, protože když jsem nad tím tak přemýšlel, tak vlastně ano, kritika Švédů za to, že neudělali něco s tou první formací. A de facto my bychom taky možná měli něco udělat s tou formací. Nakonec jsme s ní něco udělali, rozdělili jsme Teplýho do jiné formace. Ale před tím utkáním, jakože bychom třeba mohli něco udělat s tou formací, ale my úplně nemůžeme. Protože přece jenom Mišák je jediný náš draftovaný hráč. Teplý je nejvíc vidět. A Lang hraje taky docela dobře a nemáme nikoho na podobný úrovni, kdo by fakt mohl hrát v té první formaci. Ale Švédové měli i ty další formace podobně dobrý a mohli trošku změnit ty hráče a dát jim nějaký impuls. Ale neudělali to. Možná i proto vypadli. Samozřejmě nejenom proto, že by prostě nejenom kvůli svým formacím rozhodně finský výkon Finové víc chtěli a tu výhru a snažil se opravdu hodně o to být aktivnější, což jim taky vyšlo, krom první třetiny, kde jednoznačně vyhráli Švédové 11-4 na střely, 2-0 na góly, to byla jasně švédská třetina. Od té doby ty zbylé dvě třetiny už patřily Finsku. Ale teď už zpátky k tomu utkání, kde zatím, k této simulaci, kde zatím stále nepadl gol. Teď Slagert zkusí zavést kotouč pro Američany a je tam Brink, který ale netrefil branku. Robertson za brankou a nakonec nahrával Slagertovi o mantinel, ten ale přišel o půlka dopředu, může Nikanen, ale sám. No, nakonec se má Akuretyho. Akurety. Chtěl si vylepšit pozici, nakonec mu tam ale dal Američan hokejku a vypíchl mu ten puk, takže teď Akureti znovu kotouče, je tam Nikanen, zkusí vystřelit, ano, ale trefil pouze Američana. A teď Turcotte, Tran, Američané míří na druhou stranu, je tam Slagert
A nahrává na Turkota, Turkotova střela, ale Pirojnen s tímhle nebude mít problém, bude se vhazovat před finským brankářem. A uvidíme, kdo nakonec bude úspěšnější. Teď Zegras proti němu Puhaka, Zegras mimochodem stále nejlepší hráč, co se týče kanadského hodnocení tohoto turnaje. Za ním zaostává stále Dylan Cousins. I přesto, že proti nám dal gól, tak mu to nestačilo na dohnání právě Zegrase, který si, myslím, připsal další body proti Slovensku, takže teď zase vede o víc. A dost možná vyhraje kanadské bodování turnaje. Tak upřímně, kdo jiný by ho mohl vyhrát? Na dalších pozicích snad byli Němci po Cousinsovi. Jenom Cousins, ano. Pokud by Kanada a hlavně tahle formace opravdu se jí dařilo, té kanadské formace, přesně jemu, Cousinsovi, tak samozřejmě může předběhnout Zegrase, ale jinak asi ne. Konec první třetiny, skoro. Posledních pár vteřin, Finové teď nedozahráli dobře, ale to už asi jedno, protože teď už asi gol nepadne, ještě jedna střela, ale vedle branky. A tak, podíváme se, jak to bylo na střely. No. Takže na střeli to nakonec bylo 6-4 pro Američany, moc ta první třetina nebyla střelecky aktivní ani jedna strana. Přece jen 6-4 střely je docela málo, ale uvidíme, co přinese druhá a třetí třetina. Nicméně zpátky k mým simulacím čtvrtfinále, tak vlastně mi skoro žádná nevyšla, krom Ruska-Německa, kde opravdu Rusko porazil Němce. Samozřejmě skoro bylo jiné, 2-1, ne 4-2, ale tak zase tak přesně už to asi víc nemůže. Ale byla to jediná úspěšná simulace. Přece jenom v mé simulaci Švédové porazili Finy na nájezdy a zvládl jsem porazit za Česko-Kanadu na nájezdy a ze Slováky Ameriku 3-1, takže takže všechny mé výsledky jsou naopak, krom toho Ruska s Německem. To jediné dopadlo tak jako ve skutečnosti, víceméně. Vyhrávazování 4-4. Teď Finové mají o jedno vyhrávazování víc, protože teď vyhráli páté. Hataka. Zavezl se kotouč do útočného pásma. Přenechal puk Hirvonenovi trošku zvláštním způsobem, ale nakonec Hirvonen má ten kotouč a zatím si nahrávají s Hatakou. Teď nahrávka na Mantikivyho, která skoro ale neprošla. Lundell, Heinola, Hataka pálí. Zblokovaná střela svým vlastním hráčem, to byl Finn, který teď blokoval tu střelu finského obránce. Kaliev. Sanderson a Lundell může dopředu. Ještě udělal kličku na modré čáře. Ale i tak, nikdo mu nepřejel rychleji. Já si teď dobře pohlídal, aby nebyl v offsideu. Nikanen nahrává na Kokonena. A ten nahrává zpátky Nikanenovi. Nikanen v dobré pozici. Neprostřelil Knighta. Teď je tam Lundell. A Kokonena jeho střela. Finové se teď snaží dát první gol tohoto utkání. Jenomže zatím neví, jak prostřelit Knighta. A teď tu máme Boldyho na druhé straně. Ale nakonec York bude střílet, ale netrefil branku. Nikanen přišel k sobě s Robertsonem, ale ještě ho společně, myslím, s Hatakou vybojovali zpátky, nebo kdo to je s tím číslem 4. Nikanen, ale přišel puk. A teď ho mohl ještě sebrat, ale ne. Takže Bordello na druhou stranu, Robertson. Bordello, Brink, Bordello, Niemela, Putio to byl, ne Hataka.
který předtím pomáhal s tím sobráním puku a teď zkusil vystřelit, netrefil branku. Zatím tu máme hodně nepřesných střel, které létají vedle. Teď na druhé straně tohle je ale gól, který dává... Teď nevím, kdo to je. Opět. Pořád nevím, kdo to je. Drew Helleson. Tento americký obránce, který teď dokázal dát gól. Tady můžeme vidět jeho střelu, kterou... na kterou Pirojine nestačil. Mám pocit, že ji ani neviděl, že to bylo skryté za obráncem. No. Nicméně Amerika vede 1-0. Tedy Finové budou muset přidat, pokud chtějí ještě něco v tomhle semifinále ukázat. Lambert. Teprve 17-letý hráč Finska, který teprve samozřejmě na draftu tady bude a vypadá jako velká naděje na draft, mohl by být draftován hodně vysoko. Na druhé straně teď nevím, kdo se Američanů je, ještě nemá za svou draft, možná všichni jo, já nevím. Brink, Fran, Bordelo, Brisson a ještě Lacombe, ještě Fran. A Lacombe, Fran, zatím hodně kombinací, žádná střela. Až teď Bordelo, ale zblokovaná střela. Brink, Bordelo, a zase chtěl střílet, ale finský obránce ho nenechal vystřelit. A odstavil ho od puku. Nicméně zpátky k tomu, že nevím, kolik Američanů má před sebou draft. To opravdu nevím. Za to vím o Kanadě, že asi všichni už mají draft za sebou. Ano, protože jejich nejmladší hráč je Byram? Ne. Ne Byram. Jak se jmenuje? Byfield. A i ten má, myslím, za sebou draft, ano. A... hlavně další zajímavost o Kanadě, o které jsem chtěl mluvit, mají 18 hráčů, kteří byli draftovaní v prvním kole draftu NHL, což je opravdu nezvyk. Nejspíš proto také Kanada má tak skvělé výsledky. A vlastně jediný, kdo je dokázal potrápit, jsme paradoxně my a Slováci. Slováci dlouho prohrávali dokonce jen 1-0, ani ne 2-0, až po hodně dlouhé době někde po začátku třetí třetiny prohrávali 2-0 a poté snížili dokonce, zvládli dát ten gol, poté dostali ten třetí do prázdne. Podobně jako my, jenom jsme tedy prohrávali 2-0 mnohem delší dobu a nezvládli jsme ten gol dát. Ale jinak ty utkání byla dost podobná. Myslím si, že dokonce jako herním projevem jsme byli lepší než Slováci. Samozřejmě ne na skóre, protože tam jsme nezvládli dát ani gol, zatímco Slováci ten gol přece jenom dali. Ale střelecky, protože Slováci mám pocit stále prohráli to utkání na střely. Víc střel měla Kanada. Zatímco my jsme Kanadu i přestříleli. Ale bohužel nám to nepomohlo. Teď šance Kalieva, který ale neprostřel Pirojnena, na druhou stranu míří. Kdo to je? Nikdo. Protože tahle akce nevyšla. Teď jeden z Američanů, ale také tenhle přechod nevyšel. Nicméně Amerika po téhle třetině vede 1-0. A Finsko zatím prohrává, nemůže být úplně spokojené s výsledkem. Možná ani se svojí hrou. Podíváme se, kdo měl nakonec více střel a okolik více byla tato třetina... okolik více byly v této třetině týmy buď to aktivnější nebo nebyly aktivnější na střelbu. 10-9. Takže
po první třetině to bylo 6-4, takže 4-3. Teda. Co? 6-4, takže tentokrát měla víc... Co to melu? Špatně, tentokrát mělo více střel Finsko, zatímco Amerika po těch prvních, po těch šesti z té první třetiny přidala jen 4, tak Finsko mělo 5 střel, takže vyhrálo 1 střelu. Nicméně prohrává na gole. A opravdu tohle utkání je velice, v tomhle utkání je velice málo střel s obou stran, protože 5 střel za třetinu a 4 střely za třetinu a 6, to je prostě málo. To je prostě málo. Myslím si, že ve skutečnosti ten počet střel bude mnohem vyšší. Ale uvidíme. Protože přece jenom, i přesto, že oba dva týmy mají dobrou obranu, tak tohle je opravdu málo střel. A ve skutečnosti jako v téhle kategorii takhle málo střel. Jako kdo má 6 střel za třetinu, to jako je dost málo, no. I když my možná proti někomu z těm favoritům jsme měli takhle málo střel, ale proti Kanadě třeba ne, protože tam jsme je nakonec přestřílili. A myslím, že v každý třetině, i když ne, po druhý možná vedli na střely, ale tohle je druhý gol Ameriky. Tečovaná střela. Mám pocit, že Turcotte bude střelec odle gólu. Ano, Alex Turcotte tečoval střelu Sandersona od modré čány. Tady můžeme vidět ještě jednou, jak krásně Turcotte zvládl dát hokejku do dráhy té střely. A Amerika tady vede 2-0 na začátku třetí třetiny. A Finsko bude mít co dělat, pokud chce s tímhle utkáním ještě něco udělat. Teď je tu ale další vazování a Finové se musí snažit vyhrávat i vazování. Heliniusovi se to povedlo a Nikanen může dopředu. Ale měl vystřelit, tady opravdu zbytečná snaha o nějakou nahrávku, která nedávala smysl. Boldis Robertson a další velká šance Ameriky. Robertson teď netrefil branku, jinak to možná mohlo být 3-0. Akurety zkusil vystřelit. Nechtěl nějakou zbytečnou nahrávku. Špatnou. Zkusil vystřelit, ale... Teď dobrá kombinace, ale Knight s tímhle nakonec nebude mít problém. Střelil Helenius. Finům zatím chybí nějaký překvapný moment. Nějaká dobrá střela, opravdu nechytatelná. Knight nemá úplně problémy s tím chytat finské střely, když už se k nějaké dostanou. Brink zkusil vystřelit. Nám měl zkoušet ještě nahrávat, ale nechtěl riskovat, že by to Finové sebrali tu nahrávku. Ale ta střela byla mimo. A na druhé straně zase finská střela mimo, teď Nikanen. A stále se točí s kotoučem, nakonec přišel puk a ještě se ho vzal zpátky, ale netrefil branku. Nikanen nahrává na Niemelu, ještě je tam Putio, Niemela pálí, ještě Lambert a ještě... Teď nevím, kdo to byl, nicméně zajímavá pozice před Knightem, ale nakonec jen jednoduchý zákrok pro Knighta, protože ta střela se finskému hráči opravdu nepovedla. A teď Lambert na ledě s Parsinenem a... Ale prohrál vyhazování a... Ale York nevyhodil úplně nejlépe, takže puk mají Finové ve středním pásmu a zaváží ho do útočného. Tam je Viro, netrefil branku. Lambert, Viro. Přišel o puk, vůbec nevím, co se snažil, ale nevyšlo mu to. Lambert. Zkusí teď jako nejmladší hráč Finska něco? Ne. Zkouší, ale vůbec se mu nedaří. Teď na druhou stranu míří Colangelo. Přišel opuk. A Heinola ale odevzdal kotouč.
Brissonovi, ano. Colangelo v dobré pozici. Finům opravdu nejde ta hra tak dobře, jak by potřebovali, aby mohli porazit Ameriku. Teď Puhaka. A tam ještě Simon Tajvila Puhaka. Jednoduchý zákrok pro Knighta, který se vlastně celou dobu pohyboval sobě mé hráči, teď střela z backhandu od jednoho z finských hráčů, jenomže vedla. Viro, Puhaka, nepřišel o Puka, nakonec nahrávka před branku, dobrá střela, ale bohužel vedla. A další střela finská, opět vedle, Finové teď nejsou schopní trefit branku. A bez toho, aniž byste trefili branku, opravdu gól nedáte. Američané zase zkoušeli útočit, ale ani jim nahrávka nevyšla, ale přeci jen poté získávají kotoučko a field. Teď nahrával na hráč, který byl dobře hlídaný, takže to nemohlo vyjít. Hirvonen, ale musí sám. Nakonec chtěl počkat na spoluhráče, na chvíli přišel opuk, ale vzal se ho zpátky. Ale Finům nevyšla tahle kombinace, Amerika je blízko od výhry, Boldy. A ještě málem zvýšení na 3-0, zajímavá šance pro jednoho z Američanů, který se ocitl před Pirojnenem. Tady vidíme hit Colangela, který takhle u mantinelu v rohu schodil finského hráče s pukem. Teď Zigres proti němu Helenius. Finové potřebují vyhrát vazování. To se jim povedlo, akurát i Nikanen. A uvidíme, co zkusí. Nakonec čekal na spoluhráče. Nedočkal se, Američanům sebrali puk. Sanderson. Kaliev. Artur Kaliev otočil se, nakonec hledal Fabra, ještě je tam Sanderson, Faber. Tohle ale Americe stačí, Zegras, Turcot, Zegras, ještě jedna střela, dobrá pozice, ale Pirojnen chytá, ještě střela Zegrase. Nebo to byl Turcot. No to je jedno, Kaliev ještě zkusí vystřelit. A tady je obrovská šance pro finského hráče, Nikanen sám na brankáře. A dává gól, i přesto, že na chvilku přišel opuk. Tak tenhle zápas ještě nekončí. Finsko ještě 36 vteřin před koncem snižuje na 1-2. Henry Nikanen přišel o ten puk, ale vzal si ho zpátky. Američan ho vypíchl, ale nesebral. Faber teď... On mu ho nevypíchl, on mu spíš sekl do hokejky. A tím pádem... Finovi posunul tu hokejku, ale Finci vrátil dozadu, vzal si ten puk, vystřelil a dává gol. Tím pádem teď Lundell proti němu Slagert. Slagert vyhrál vazování, Americe stačí držet puk. Finsko naopak potřebuje ho co nejdříve vybojovat a jednak Slagert a jeden z Američanů a jeho nahrávka na Yorka. York střílí vedle, ale Američanům tohle může být jedno. Posledních 8 vteřin, Finové mají poslední šanci na vyrovnání. Odvolávají brankáře Lundell. Ještě nahrávka, ale tahle střela trefila jen amerického obránce. Amerika tedy zvládla toto utkání nakonec lépe a vítězí 2-1. Podíváme se, kdo nakonec vyhrál na střely a kolik nakonec bylo střel v tomto utkání, kde opravdu ani jeden tým nebyl nějak moc střelecky aktivní. Vidíme, jak to tady na ty střely vypadalo po celých třech třetinách, po celých 60 minutách tohoto utkání. Tady vidíme gol Finska, snížení na 1-2, které přišlo dost pozdě na to, aby něco znamenalo. Hlavně poté Američani dlouho měli puk, možná kdyby ten puk měli Finové, tak se mohli ještě snažit, ale ne. Američané je nenechali. 15-15 na střely, nakonec vyrovnané utkání střelecky a opravdu málo střel. Američané měli dokonce přesilovku. Finové se nedočkali, Američané hráli hodně ukázněně. Vyhrá na vazování 11-8, Finové dokonce vedli na vazování i na osobní souboje. Dobu v toku měli větší Američané.
firma měla třeba větší úspěšnost přihrávek. Ale ani tyhle statistiky, kde jich spoustu vyhrály, tak jim nepomohly k zisku. Ne k zisku bodů, ale k postupu dále. A tím pádem podle této simulace půjdou teda k postupu do finále. Tím pádem podle této simulace půjdou do boje o třetí místo s poraženým z dvojice Kanada-Rusko. Takže tak. Což, jak říkám, očekávám i v realitě, že tohle je možná i dost reálný výsledek toho utkání. Vidíme, jestli to třeba takhle nějak dopadne, nebo jinak. Nebo jestli to dopadne jinak a jak moc jinak, jestli se otočí vítěz, nebo jestli to jenom bude jiné skóre. A nebo jestli třeba bude muset rozhodovat prodloužení nebo nájezdy. To nevíme, to se samozřejmě dozvíme až v době, kdy se bude hrát to prodloužení, což je v noci. Buď to o půlnoci 5. nebo ve 2 hodiny 5. ledna. A uvidí se. Nicméně to je pro toto video všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, pokud ještě nemáte, uvidíme se u dalšího videa a takže čau.